Dobré ráno, zdravíme vás ze Sebuzína, my jsme dneska začali textilníma technikama, tady to je jedna ukázka, která ještě bude dodělávat, dotečkovávat a děvčata už tečkujou a u toho různě povídáme, tak je to moc fajn. Načekli si peříčka. Tak, dobré odpoledne, já jsem vám slibovala včera, dneska si pročistíme energetické kanály a použijeme na to další ošovku, která pracuje s hyperventilací. Včera jsme s ní tolik nepracovali, jenom malinko, ale dneska budeme pracovat malinko s hyperventilací, takže budeme zvětšovat energii v těle pomocí dechu a budeme přivádět více kyslíku, než máme běžně. Běžně nadechneme, máme pauzičku, vydechneme a máme taky pauzu. A když to při hyperventilaci, tam ty pauzy nejsou. To znamená, děláme. Tím se vlastně dostane více kyslíku do toho organismu. A když ten organismus je hyperventilovaný, tak pak jako může docházet ke změněnému stavu vědomí. Ale taky můžete právě vést tu energii tam, kam potřebujete. Já jsem včera vysvětlovala, že můžete pomocí toho rychle vystoupat kopec. To je fakt jako neuvěřitelný. Zkuste si to. Ono tak jako na začátku 3-4 minuty, 3-4 minuty to je jako námaha, jo? Což 3-4 minuty jako se zdají docela dlouhý, když dýcháte jako do kopce. A spíš ty lidi předívějí kolem. To už vůbec neřeším. Jako zpočátku ano, před x lety jsem dýchala jen když nešli naproti turisti, ale to jsem v období královny a můžu si dovolit dýchat jak chci a kdy chci. A takže vlastně už to jako neřeším, ale vlastně skutečně to je jak přídavný motorek. A dneska tuhle tu energii použijeme k tomu, abychom si pročistili ty jednotlivé čakry. A aby se nám lépe dýchalo, abychom byli radostně naladěné a abychom měli jako volný energetický průtok v tom těle. A zároveň můžeme zažívat podobné pocity jako včera, pokud se to zažívali poprvé, tak se můžou samozřejmě zažívat dneska. To znamená zvětšený pocit v těle, mravenčení, rozšíření energetické tělo.
To, co ale se může začátečníkům stát, že se jakoby preventilujou a leknou se toho, protože vlastně najednou mají takový jako tuhý ruce, někdy můžou mít ještě jako takhle takový jakoby křeče. Nemusí být jako nějak bolestivý, ale najednou ty prsty nejdou jako narovnat, jo? A spíš než ta tělesná věc, jako je problém to, že se toho leknou a neuvolní se do toho a mají pocit, že se děje něco špatně. Pokud jako jste neprošli infarkt nebo nemáte nějakou epilepsii, třeba tak jako vlastně vůbec jako nic nehrozí tou hyperventilací. A vy to můžete si i regulovat tak, že budete dýchat buď jemněji nebo intenzivněji. Jo? Ta muzika, kterou vám k tomu pustím, je už dýchání. Ale vy klidně můžete dýchat na každou druhou, na druhou stranu, když jako pojedete jen tak jako pomalinku, tak vlastně si neužijete ty části uvolnění potom, to uvolnění se do té energie, kterou vybudujete. Takže, ale dělejte to s ohledem ke svým vlastním prožitkům. Jsem tady s váma, budu s váma cvičit, ale kdyby se vám něco dělo, váhejte, vždycky občas udělám takový jako blik, otevřu oči, jestli jako všichni jsou v pohodě, ale i kdybych jako tohle neudělal nebo si vás nevšiml, tak přijďte, dotkněte se mě, já vypadám, že jsem v tranzu, ale umím dělat zároveň si trans jako částí svého těla a zároveň tady být pro vás jakoby plně přítomná a obě ty věci mě jdou jako velice snadno skloubit. Takže i když vypadám, že jsem někde jako ulítla, tak jsem vždycky přítomná zároveň u toho. Jo? Když chci já si projít svojí katarzí, tak jdu jako někam jako účastník a tam si můžu dovolit si spustit nějaký proces, což tady prostě nedělám, takže fakt mě můžete jako oslovit. Teďka technicky. Jo, kdo už někdy dýchal do čak? Kdo ještě někdy nedýchal do čakr? A po podvečerním cvičení už se nám tady chystá večeře, tarhoňa a gulášek. Jupi. Protože vlastně mnoho žen někdy ani neví, co se jejich tělu líbí nebo nelíbí a nejsou schopni tomu druhému nebo druhé říct, co vlastně potřebují a chtějí. Když by při jakémkoliv kontaktu a doteku, nejenom sexuálním, ale i sexuálním, vlastně je důležitá komunikace a důležité je si říct, nějakým způsobem. Zároveň je fajn, já jsem to včera nebo předevčírem chvilku sdělila, ale vůbec jsem neslyšela, že by to byla nějaká odezva. Je dobrý se naučit vyuzovat kromě ano, ne a počkej zvuky, protože vlastně to je taková asi odměna a zároveň vedení toho, kdo vám tu masáž dělá. Takže vy si, aby jste šli skutečně potom do teku, a nikoliv potom, kdo se vás to týká. Abyste si uvědomili, aby vás to vedlo do vědomí těla a neutíkali vám oči, tak zase to bude se šátkem na očích a vlastně nebudete ani pátrat, kdo se vás dotýká, ale jestli to, co v tu chvíli dělá, jestli je vám příjemné nebo ne, ono vám to umožní, abyste šli hlouběji a abyste si všímali toho, co vlastně to tělo vám říká. Takže když vám někdo, já to pak ukážu na Monče, když vám někdo bude masírovat dlaň, tak to může dělat jakoby pevným dotykem, tak jak já to teďka si vám ukazuju na sobě. A taky to může dělat jako lehkým dotykem. A třeba ten lehký dotyk pro mě by byl lochtající. A obecně, pokud člověk není v těle, tak lehonký dotyk lochtá. On ale nemusí lochtat celou dobu. V okamžiku, když se cítíte v těle, což ale u ženy může být až 3/4 hodiny, jo? To není jako rychlá záležitost, tak se ten lehký dotyk z toho lochtajícího změní vlastně na jako lehce erotický. To si můžete odníst tuhle informaci domů, že vlastně nejprve potřebujete od toho muže, abyste to tělo cítili, abyste se dostali do těla, abyste se uvolnili, tak potřebujete nejprve pevný dotyk, jo? Takový jako zemitý dotyk. Ale zase ne jakoby bolavý, ale prostě pevný. Třeba pomalý a vždycky jako sevřený a čekat, jo? Až vlastně to vědomí dojde do toho místa, do těla a uvědomí si, že je vlastně dotýkáno a že se tam to místo povolí. Pak se povolí a vlastně se rozteče to zatuhnutí, který by tam bylo. A teprve v okamžiku, kdy už to tělo je vtělené
podstatě, kdy je vtělené, tak pak obvykle bývá příjemný ten jemný dotyk. Kromě několika míst, třeba obličej, snese jemný dotek obvykle rovnou, je to vlastně jakoby hlazení. A ten, tam se můžete dotýkat jemně rovnou, ale můžete i jakoby skutečně masážně to zkusit, jo? Přes obočí a tak dále. A já vám ukážu, jaké jsou možnosti. To znamená, obličej je pro tebe OK? Jo? A já vždycky si vzpomenu, tak řeknu, paže taky, že? Jo. Tak vlastně můžete zkusit i pevný, i jemný. A je na té přijímající, aby si řekla, jestli se jí to líbí nebo ne. Když se jí to bude líbit, tak řekne ano. A když se jí to nebude líbit, tak řekne ne, ne. A když si nebude vědět rady, protože někdy se může stát, třeba já už budu uvolněná, někdo začne jemně. A já si nebudu jistá, jestli už se mi to líbí, nebo ještě se mi to nelíbí, tak můžete použít slovo počkej. To znamená, slovo počkej je pokračuj jemně dál, ale buď obezřetná, protože taky můžu říct ne. A když někdo řekne ne, tak se rozhodně musí přestat s tím pohybem, aby tam byl pocit bezpečí. A buď to zkusit jiným způsobem, anebo na jiném místě. Obvykle, kdyby to bylo třeba jako na nějakých intimních místech typu prsa nebo boky, tak to spíš bude asi to místo, ale taky to může být ten způsob. Jo? To se to vždycky musíte jako vyzkoumat, jako opatrně. Je důležité si taky zažít, a já vás tomu budu vyzývat, aby vám někdo řekl ne. Aby to nebylo jenom samé ano, protože my se musíme i naučit přijímat to bez pocitu viny, bez pocitu toho, že jsme něco zavinili a že to neděláme dobře, jakože nám nevyjde ta touha po naší dokonalosti. Tak si musíme vlastně uvědomit, že každá žena má svůj osobní příběh. Každá zažila něco jiného od dětství přes první partnery a tak dále. A její tělo má různá zranění, emocionální nebo tělesná. To znamená, když vám nějaká žena řekne ne a vy s největší jako, s největším dobrým úmyslem si třeba budete dotýkat kolena, tak jak jsem to ukazovala na své paži, a ona řekne ne, tak vy vůbec nevíte, že ho třeba jestli ho měla operovaný, nebo jestli musela doma klečet na hrachu a připomíná jí to její ponížení dětství. Jo? To znamená, že vlastně neberte si to ne osobně. Berte, že ona v tu chvíli je paní svého těla a nejvíc a nejlépe ví, co je pro ní příjemné a co nikoliv. Takže to ne, prostě respektujte a zkuste to někde jinde a nějak jinak. Jo? Obvykle je to cvičení velmi příjemné pro všechny strany, ale cílem je právě naučit se říkat ne, protože to ženy neumí říkat ne a často tam to tělo nechají, tak jak už jsem to několikrát říkala, odejdou svojí duší a nechají tam to tělo, ať se s ním něco děje. A tím pádem dochází na té tělesné úrovni zase jako na takovým drobným zraněním a vlastně nejste ve vědomí v těle. Dokonce se říká, že jako osvícení lidé jsou vlastně absolutně vtělení do každé buňky, že vlastně cítí každou buňku. My často utíkáme od toho těla, já se cítím vtělená třeba po několika masážích, se cítím víc, ale rozhodně ne absolutně. Takže já vás budu učit, abyste vnímali to svoje tělo, abyste se k němu vraceli, když vám utečou myšlenky, abyste si znova jakoby si na něj vzpomněli a to těmi formulkami ano, nepočkej. Když totiž ta žena, která dává, neuslyší žádnou odpověď, tak přestane masírovat. Jo? Aby vás jako přitáhla zpátky k tomu, co se děje. Samozřejmě může se stát, že usnete, no to jako může, i když ty setkání budou krátké, jak to asi nestihnete. A zpočátku to člověka ruší, jo? Že má odpovídat. Ale já se vlastně jsem se jako naučila jednak za ty léta jsem se naučila skutečně vyluzovat, můžete i vyluzovat zvuky. Jo, to můžete tam, to můžete. Ale jinak ty tři slova a nic víc. A kromě těch zvuků
budete právě říkat to ano, ale protože když se jako ponořujete do té alfy, té masáže, tak jako uvědomit si, že už je jako nový pohyb a že máte říct ano, vás někdy může jako znova z toho vyvést, tak je fajn vlastně se odevzdat a stát, říkat to ano takovou mantrou, jako ano, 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 počkej, ne, ano, ano, ano. A tak, takovýmhle způsobem vlastně obejdete tu kontrolu té mysli, která by furt se musela zapínat do toho rácia, toho ano. Jo? A zároveň se naučíte, že to vlastně je takový zvuk. Většina žen se musí učit vyluzovat zvuky, protože to prostě neumějí. Jo? A pro muže a pro kohokoliv, kdo vás masíruje, je strašně důležité, aby byli taky vedení. Třeba můj muž, jako, když bych chtěla ho nějak jako korigovat během dotýkání se mě, ať už teda masážního nebo erotického, tak vím, že můžu udělat dvakrát a dost. Po třetí už mu vypnu intuici. To je fakt jako zajímavý, jo? Jak mu řekl nějakou informaci po třetí, doleva, doprava, přitlač, a řeknu to nějak jako i rychle sebou, tak mu vypnu intuici a on tak jako najednou přestane důvěřovat těm svým dlaním a začne být ty doteky, pak jako přestanou fungovat. Dobré ráno, my jsme udělali tradiční fotku na schodech, tady takhle vidíte. A já teď teda se půjdu převlíknout, protože já zůstávám na Sebuzíně, nebo děvčata jedou do Úštěka, kde jsem byla minulý týden a já si tady udělám takovej tvořící den a taky odpočinkovej a balící, protože v laboratoři moje věci vypadají jak po výbuchu a tak si všechno sklidím, protože ve čtvrtek už máme poslední dva pidi kurzíky a možná si už i něco nanosím do auta, tak uvidíme, ale určitě tady budu teď točit bonusový videa pro svoje kafíčkáři, kterým se ještě jednou velice omlouvám, že jsem vlastně za červen, červenec a srpen nedělala samostatně, ale fakt jako nebyly síly a ta nemoc to trošku zbrzdila. Ale těšte se, bude to velký celovečerní film, budete tam mít 3 návody, spoustu odpovědí, prostě bude toho mega. Tak jo, tak já vám ještě budu podávat hlášení během dne, jak se tady mám a co dělám. A teď jdu zamávat holkám, protože odjíždějí. Tak holky už odjeli. A já jsem vlastně si uvědomila, že jsem vám ještě něco chtěla říct k tomu včerejšímu večeru. Měli jsme takové cvičení Ano, ne, počkej. Tam jste něco málo slyšeli, co vyprávěla Ivka na začátku. Toho bylo jen tak jako maličko. A tohle cvičení mám moc ráda, protože si uvědomuji, že mnoho žen za prvý třeba neumí přijímat doteky, neumí dávat doteky, ale hlavně často si nechá přijme něco, co ani by vlastně přijmout nechtěla, protože neumí říct ne. Protože říkat ne někomu, koho máte rádi, je hrozně těžký. A tohle v tom cvičení vlastně si vyzkoušíte. Říct hezky ne. Ne, že se mi něco už nelíbí, že to je přes moji hranici, že se v tom necítím a přesto z toho nemít výčitky. A to je, o co tady šlo. My jsme si to užili, já jsem tady to cvičení mám ráda, protože jsem hodně haptická, mám ráda doteky. Naopak někdy mám pocit, že bych klidně snesla ještě víc. Ale včera to bylo moc prýma. No a taky jsem včera vyřešila díky tady tomu cvičení můj problém. To jsem vám možná ani tady neříkala, ale já poslední dny trpím studenýma nohama. Musím vám říct, že pro mě je to fakt záhul, protože mě kdysi říkali ohříváček, no kdysi ještě na jaře, ohříváček do spacáku. Já jsem vždycky byla prokrvená, teplá, měla jsem teplý ruce, teplý nohy. No a teď asi díky těm červeným krvinkám, který mám úplně jako na hraně, tak se mi nohy nedokrvujou. A je to pro mě neuvěřitelně jakoby na usnutí třeba obtěžující, protože mám pořád pocit, že nemůžu už víc zabalit a pořád jsou studený. No a včera, když jsme masírovali, tak nebo dávali ty doteky, to není žádná masáž, ale tam ležíte a já jsem měla strach, že mi bude zima. A Danuška vymyslela, že jsou tady vyhřívací podložky na masérských stolech.
Takže já jsem si za prvý ležela na vyhřívaný podložce. To bylo hrozně příjemné. A pak jsem si ji vzala do postele. Sice jsem si ji dala jenom pod nohy. Ale i to bylo super a úžasný. Takže jsem se dneska vyspala úplně do růžova. Takže teď se jdu převlíknout. A co mě dneska čeká, vám řeknu a třeba všechno stihnu. Budu patikovat a natáčet to, protože to bude součást bonusového videa. Pořád ještě máte šanci ho vidět, protože tam ty bonusové videa dostanou všechny podporovatelé za červen, červenec a srpen. A srpen ještě je, takže kdo by chtěl vidět, jak se dělají reaktivní batiky, tak vyzývám, pozvěte mě na kafe. No a pak budu dělat truhličku, tu vám taky natočím. A ještě tam budou obrázky z kamínku. Ty nebudu dělat dneska tady, ale ty budu dělat doma. Takže tam budete mít tyhle ty techniky a budu se snažit, aby to bylo pestrý, aby to bylo hodně. Ještě chci zkusit jednu věc, že budu dělat nejdřív šablonu bíle na bílý triko a pak ho budu barvit. No, to uvidíme, ale mám pocit, že se to povede. Tak jo, tak se mějte krásně a jdu na to, teda převlíknu se nejdřív a pak vám budu dávat malý reportáže. Co s tím a jak s tím a co dělám. Ale tu krou, to budu točit pro kafíčkářky. Já už mám první dvě ukázky udělané. Tady jsem dělala mandalu tón v tónu a tady se možná divíte, proč mám bíle na bílý. Ale to bude takový experiment a za chvilku jdu na něj. Ale výsledek ten asi prozradím jenom kafičkářům. Pokud se podaří, teda doufám, že se podaří. A zatímco se mi rozpouští soda, zasychají šablony, tak já si tady dávám pod pergolou kafičko. A ještě tady ze včera mi holky schovaly perník s čokoládou. Samozřejmě vegan, tady to prostě umějí. Takhle my se tady máme, potom se mi bude doma stejskat, že mi někdo uvaří a tak, ale to znáte. To si asi užíváte na každý dovolený, jako já tady na Sebuzíně. Ale pro mě je to ještě víc, protože když někam jedu jinam, tak málo kde mě vaří někdo vegansky, tak tady mě vaří úplně skvěle. A než mi zaschne ta mandala modrá, tak já jdu tady zažehlit Martinovo tričko, kam jsem udělala ještěrky. Jednu tady a jednu na záda. Tak snad se mu taky bude líbit. Tady vám chci ukázat jeden jednoduchý nápad laťky, která jenom díky kontuře si udělala takovýhle jakoby náhrdelníky na tílcích nebo na triku. A vypadá to moc něžně a moc hezky. Tak tady má jenom takový jednoduchý kytičky. A tady k ním ještě dodělala lístečky. Tak já chválím, mám ráda, když moje holky jsou šikovný a někdy vymyslej i úplně něco zvlášť, co jim neřeknu. Já mám ještě jeden úkol, musím tady podepsat všechny tyhle knížky, které jsou stání, ano, jednoho člověka, která si je sem přivezla, abych jim tam napsala věnování a to já udělám moc ráda. Já jsem teď už po obědě, něco jsem popracovala, něco jsem si odpočinula. No a protože se mě napadlo ráno, že vám na Instagram dát fotku a vyzvat vás, že vám můžu natočit nějaké otázky a odpovědi, tak tady budu. A než chci říct, že sedím před mandalou, kterou jsem dělala s Ivkou, když jsme tady na Sebuzíně před 13 lety, 12, to už je to dávno, měli náš první společný pobyt na Sebuzíně. My jsme ještě předtím měli na Kokoříně a na Monínci, ale pak už tady. A z toho pochází tato mandala, která je pořád stejně krásná a vždycky ji věšíme na zeď. A mně teď přišla jako úžasný pozadí vlastně toho celého, že mě tak jako ty všechny barvy, duhy nebo čaker obstupujou, oblejvají a tak. No a jdem na ty otázky, jak to nezdržuju. První otázka byla, čeho mám rakovinu a jak to vypadá s léčbou. Já mám rakovinu ovárií, což znamená vaječníku,
Poprvé jsem ji měla před 9 lety, kdy mi bylo odstraněno úplně všechno, včetně těch vaječníků, dělohy, blablabla. A mohlo by se zdát, že když nemám vaječníky, tak už nemůžu mít rakovinu ovária. Bohužel můžu. Ten nádor se za 2 roky poté, co jsem absolvovala operaci a chemoterapii, tak vlastně ani ne za 2 roky, rok po skončení chemoterapie se mi objevil znovu. A to už v břiše, jo, stoupá nahoru. Ten jsem si nechala vyoperovat, ale protože vlastně byl jenom jeden zapouzřený, tak jsem vědomně odmítla další chemoléčbu, která měla být jenom zajišťovací. A tady pak bude následovat další odpověď. V tuhle chvíli jsem se stala vegankou. Vrátím se k tomu za chvilku. A teď vlastně po 7 letech od první recidivy a 9 letech od první rakoviny se mi vrátilo to zase, ale protože je to ještě takhle malinký úplně, že to nešlo vyoperovat a hlavně protože se to vystěhovalo až pod žebra, kousek od pankerasu, tak se lékaři rozhodli, protože to nelze operovat, nebo lze, ale hrozně složitě a stejně by si nebyli jistí, že vyberou všechno, protože to ještě nejsou žádný nádory. To jsou zatím taková jako travíčka mi tam roste, jako úplně mini. Že to proleju chemoškou jako randapem. Já myslím, že randap k tomu je úplně nejblíž podobnej. Tak. No a teď mám za sebou 5 ze 6 dávek chemoterapie. Ta 6. měla být teď 26.8., ale protože jsem po prvních 2 chemoškách měla kolaps a oni se posunul se ty termíny, tak vlastně mě na to 26. teď vychází poslední dávka, ale původně už jsem měla být 14 dní po a měla jsem tady mít kontrolní CTčko. No, ale protože na kontrolní CTčko se prý čeká 3 měsíce, takže já 26. srpna budu mít kontrolní CTčko a poslední dávku až 7. září. Sice lékař navrhoval, že bych to měla zvládnout v jeden den, ale pro mě představa, že do mě půjde radiace, a to nejenom jako zářením, ale tam vlastně pijete takovou tekutinu, protože já nejdu na obyčejný CT, ale na takzvaný PET CT, který právě má zjistit, jestli tam ještě jsou nějaké stopy rakoviny, tak poslední dávku budu mít 7. září. Já pevně věřím, já prostě o ničem jiném ani nepřemýšlím, já prostě vím, že to všechno už bude v pořádku, no a poté nastoupím takzvanou bioléčbu, což znamená, že budu brát asi nějaké jenom pilule, ale ty pilule se dělají nějak speciálně, bioléčbu nenavrhuju každému, já protože jsem nekuřák, mám recidivu už po druhý a navíc mám genetický zatížení, to znamená, mám ty geny brc nějaký. Neptejte se mě, co to přesně znamená, ale jako mám prostě testy udělané, že mám genetickou zátěž v těle. Tak mi byla nabídnutá a pojišťovnou schválená. Takže budu dál vlastně pod nějakým zase dohledem a budu ještě navíc brát tyhle léky, které by měly zabránit další recidivě. No a já navazu na další otázku, proč jsem vegan a co na to říkala moje rodina a kdy se to stalo a tak. Tak už jsem říkala, že mě se vlastně rok poté, co jsem skončila chemoterapii, tu předchozí, zase vrátil ten nádor. A já jsem tenkrát prostě měla pocit, že abych jako přežívala jenom po chemoterapiích se mi nechce. A navíc ten nádor vyndali, byl zapouzdřený. Propláchli břicho, v břiše, prostě to už bylo všechno negativní, takže tam jakoby nic nezůstalo. Tak jsem nějak jako o tom přemýšlela, spolu jsem se s doktorkou Partikovou, což je celostní lékařka, a nějak jsem to s ní probírala. A ona mě řekla, že mi doporučuje veganství, navíc bez bílý mouky a bílýho cukru. A pak ještě to řešit nějak jako mentálně, což jsem taky začala dělat. Takže já jsem 7 let už veganka, takže to bylo jako ze dne na den. A ještě jsem si dala mezi normálním jídlem a veganstvím týdenní půst, to znamená, jsem pila jenom vodu. Já to dokážu, není to pro mě problém,
a dělám to občas takhle často. No, často ne, dvakrát, třikrát do roka. Jo, tak. No a takže od té doby jsem vegan, našla jsem si v tom velký zalíbení a mám pocit, že já jsem se jako pro veganství narodila. Ze začátku se mi malinko stejskalo po sírech, ale fakt jako jenom takhle. A pak zjistíte, že ani to nepotřebujete. No, takže tak. No a začala jsem pak ty vymýšlet i recepty a různě kombinovat a dělat si to bohatý, veselý, zdravý a lehký. A od té doby mě to baví. Rodina na to zareagovala dobře, většinou všechno jedli se mnou, jedí se mnou. Moje dcera nejdřív byla vegetariánka od 14 a teď je 21 a zase už přechází k veganství. A syn nikdy vegetarián nebyl ani vegan, ale zase má filozofii vnitřní, že maso je jenom to, co si vychová a zabije. Což uznejte, to je myslím dobrá filozofie. Takže jenom vlastní kozí maso, slepičí a tak, to, co si prostě vychová a zabije. Což s tím rezonuju taky. Já si myslím, že lovci ze supermarketu nejsou úplně nejlepší. Ale je to můj názor, nikomu nevnucu, jenom tady odpovídám. A co se týče Martina, tak ten, když jsme spolu začali, tak už jsem 2 roky vegánka byla. Přijal to úplně v pohodě, on jeden čas zkoušel být vegetariánem a neměl s tím vůbec problém. Takže u nás je to tak, že když jsme spolu, tak jíme spolu vegansky. On když vaří, tak se snaží dokonce vymýšlet recepty, takový ty klasiku, co dřív vařil v neveganský verzi, tak upravuje, takže třeba už několik jídel takhle vymyslel, kuřina červeno třeba zrovna a i jiný. Teď mě to nenapadlo rychle, ale nějaký jídlo takhle vymyslel. Takže v tomhle úplná schoda, pohoda. A vůbec lidi kolem mě, když ke mně někdo přijde na jídlo, tak většinou se rozplývá, říká, já bych takhle jít pořád, ale prostě mě takhle nikdo neuvaří, tak jako, tak si uvařte sami. A mám kuchařku, píšu druhou, tak není problém. A na stránkách i tady ve vlozích ukazuju hodně toho, jak jednoduše, lehce se dá žít rostlině, že to není žádný strádání. Absolutně nestrádám, věřte mi. Naopak, docela si říkám, že když jsem začínala být veganka, tak v obchodech nebyly žádný takový ty hotový sladkosti, nebo skoro nic, tak jsem to nejedla. No, ale ty roky jdou a najednou jsou zmrzliny, sušenky, to docela mě vadí. Dřív jsem si prostě řekla, nemají tady nic pro mě, tak si dám ovoce. No, tak jako trošku řeším, někdy řeším, ale ne moc. Tak a další otázka. Kdybych mohla být zvířetem, tak jakým? S jakým zvířetem rezonuju? Kdybyste se mě zeptali před pár lety, já bych 100% byla kočka. Já jsem prostě kočková, ale nějak se mi to vyvíjí. Jo. Třeba teď, když přemýšlím, kdybych si chtěla pořídit nějaký zvíře domů, tak už nejsem úplně jistá, jestli už bych váhala mezi psem a kočkou. Ale nepořizuju si, protože já si myslím, že se mnou by to zvířata neměly jednoduchý, v tom, že pořád, že dost cestuju a nejsem doma a tak. Ale vnitřně, jako, kdybych se chtěla stát nějakým zvířetem, tak jsem potom fakt přemýšlela. Já jsem tu otázku četla asi v 11, když tam byla napsaná a pak jsem si říkala, co já vlastně řeknu. A pak mě došlo, já bych chtěla být opice. Možná vám to přijde divný, viď? To jsme my. No, možná protože jsem ráda sama sebou a ty opice mají k nám nejblíž a jsou šikovní, mají dobrý uchopy a prostě jsou jako my. Takže já jsem něco mezi kočkou a opicí. No, ale kdybyste mě chtěli oslovit pánové na ulici, je lepším říct kočko než opice. No, vlastně, nevím. No, takže tak to mám. Takže jsem něco mezi kočkou a opicí, ale spíš asi opice. Já prostě jsem ráda člověk a mám pocit, že jsme dobrý jako lidi v globálu. A to, že mezi náma nejsou dobrý lidi, tak myslím, že i ve zvířecí říši to tak je, že občas se nějaký hajzlík najde, no, ale já věřím, že jsme dobrý. Jsme dobrá rasa, dobrý plemeno, nebo nevím, jak to mám říct. Takže tak. Takže to byly otázky z Instagramu, které přišly veřejně. A přišla jedna neveřejná do zprávy.
A vždycky si říkám, jestli se někdo jako bojí napsat veřejně nějakou otázku. A ona byla zvláštní, nebo ne zvláštní, vůbec nebyla ta otázka zvláštní. Mně vlastně právě přišlo, že není zvláštní, ale ten, kdo ji pokládal, si myslel asi, že je zvláštní. A ta otázka byla, používám menstruaci, antikoncepci a jak je to u mě s libidem po přechodu, jestli jsem už po přechodu. Tak, já to začnu, nevím odkud, tak začnu možná s tou antikoncepcí. Já nejsem pravidelný člověk. Já, kdybych někdy brala hormonální tabletky, tak budu těhotná v jednom kuse. Příklad, teď jsem si koupila úžasný, drahý, docela podpůrný vitamíny přírodní. Měly být na 2 měsíce. No, já je budu mít na rok. Mám to řeknu úplně přímě. Jsem na Sebuzín, jsem si nabalila ty balíčky. No, vzala jsem si je 3x. Takže proto jsem nikdy nepoužívala hormonální antikoncepci. Protože nejsem pravidelný člověk. Neumím nic takového dělat jako mega pravidelně. Já jsem celý život jela v tělíscích. Nestěžuju si, bylo to pro mě pohodlný. Ze začátku ty tělíska byly jenom mechanický, protože ty s těma hormonama se začaly dělat až ke konci. To jsem měla jednu. Takový to, co je i na zároveň vypuští nějaký hormony, nebo já tomu moc nerozumím, ale měla jsem to tak. Protože první rakovinu jsem měla před 9 lety, tak vlastně mi bylo odstraněno veškeré ženství, jako vnitřní ženství, a já jsem i hned přešla po skončení chemoterapie do přechodu. Byl to úplně v pohodě, jako neměla jsem žádný věci k tomu, kolem toho. Jestli jsem zažila 3 návaly, ale to byly jako minutový horečky a to bylo všechno. Jinak se mi nedělo vůbec nic. Možná to bylo dobře. Takže já jsem prostě si přechodem přišla úplně takhle jako wow, jak přes přechod na silnici, úplně krásně. No a co se týče libida, kdyby tady teď vedle mě seděla Ivka, tak vám řekne, neposlouchejte, ona patří mezi ty 2-3%, který prostě mají to štěstí, že mně se libido nejenom, že nezmenšilo, mně se jako zvedlo, protože najednou se nemusíte bát otěhotnění, neřešíte menstruaci. A já jsem vždycky milování měla ráda, ale najednou to tělo jakoby ještě víc rozkvedlo. Ale ještě víc, no. Takže tak. Takže bude mi letos už teď na podzim 52 a mám pocit, že v tomhletom ohledu jsem mnohem, mnohem nadšenější a prostě to mám ráda, no, tak jako. A nemám si vůbec žádný problém a moje tělo se mnou krásně spolupracuje. Vždycky jako, většinou se mu chce, skoro vždycky, 99%, 99,9%, tak nějak. Takže vidíte, nemusíte se mi bát klas i otázky, na které třeba si myslíte, že bych nezodpověděla, anebo vám je žinantní je dávat veřejně. Já vždycky říkám, že život žiju. Já vždycky říkám, že svůj život žiju tak, abych se o něm nestyděla mluvit, abych nemusela nic skrývat. Takže tak. Tak vy se tady mějte, děkuju za otázky. Takhle tyhle ty podobný způsob vlastně dělám i s mýma kafičkářema a vlastně možná vyzývám i vás, milí kafičkáři. Protože jsem se rozhodla, že truhličku budu natáčet až doma, tak já mám vlastně teď ještě prostor, anebo i doma budu mít prostor, napište mi otázky na tělo, nebo cokoliv, co byste chtěli vědět, a napište to do mailu, takže si můžete napsat fakt cokoliv, a já cokoliv odpovím, teda uvidím. Můj mail je monika@bridová.cz a začátkem září se můžete těšit na odpovědi ve velkým, velkým blogu, který bude tvořivý, odpovídací a prostě pro vás. Jako poděkování, že se mnou máte trpělivost. A jinak holky přijedou z výletu
A pak bude ještě večerní program, ale ten už do tady toho vlogu nedám, protože já chci mít sestříhaný, než přijedu, abych se s nima mohla užívat tuhletu sebuzínskou pohodu. No a natočím ho do toho dalšího vlogu, který nejspíš bude poslední ze Sebuzína. Uvidíme, jak to budu stíhat. Tak jo, tak si mějte krásně a já vám moc děkuju, že mě sledujete, odebíráte a tak. A pokud nechcete přijít o nějaký vlog, tak nezapomeňte si dole dát i zvoneček, aby vám YouTube nahlásil, že Brýdová už zase něco publikovala. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.